mojí povinností v tuto chvíli vás přivítat na zastupitelstvu číslo 17 přerušené. Pokračujeme. Konstatuji, že je přítomno 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zastupitelů. Máme omluvit Tereza Dorazicová. Omluvena Tereza Nehasilová. Luboš hlásil dopředu, že nebude. Pan kolega Luboš Hrazice už dopředu omlouval. Paní Jiřínka Krtová. Jiřínka Krtová se také omlouvala. Vít Peníšek se omlouval. Ano, ano. A Tomáš Jirkeš teď měl se omlouval písemně, že dorazí, ale že dopravil se. Tak. Představuji tedy, že jsme takovou snášení schopní. Pokračujeme v přerušeném jednání zastupitelstva. A vzhledem k tomu, že řada lidí bych si dovolil vám navrhnout, aby jsme, protože mi o to taktéž pan Jirkeš žádal, aby jsme provedli v návrhu programu, který vám teď přečtu, jednu malou změnu. Hned to bude. Program by tady měl, tak jak byl pod souhlasem pokračovat, bodem 4, zadání změny číslo 6 územního plánu. Žádost občanů o výjimku ze zákazu parkování na silniční vegetaci. Za 6. Názorové ulice, za 7. usnesení zastupitelstva města týkající se dotací obecně a strategického plánu, postupu strategického plánu. Za 8. by to měla být změna ve finančním výboru, za 9. změna názvu dobrovolného svazku obcí Okoře. Za 10. změna zřizovacích listin SDH Lipčice nad Vltavou. SDH Lipčice nad Vltavou a SDH Lipky. Zpráva za 11. zpráva kontrolního výboru, za 12. Lipčické náměstí, architektonická soutěž za 13. různé. Já bych si vás dovolil požádat, jestli bychom bod schválení zasedání změny číslo 6 územního plánu posunuli jako bod někam dozadu potřebu. Jestli by vám to nevadilo, protože mě kolega žádal, že by rád se k tomu vyjádřil, tak vycházím z té situace, která z toho toho, co tady dneska je, tak bych si dovolila, že to požádat, jestli jsme to mohli odsunout a projednat dle mého názoru některé body, které nejsou až tak významné. Jako odsunout na příště? Ne, odsunout někam dolů, to znamená třeba před bodem druhým. Tak o to jsem měl požádat. Můžu takto to přesunout? Děkuji. Jsem vydává teda, co pan Jirkeš nám to nechce. Nevím. Já samozřejmě už léta, víte, že jsem zasloužený pracovník, tady už léta nabádám všechny vás zastupitelé, abyste si, i když je to těžké, počítali s tím, že zastupitelstvo, že zvlášť těchto dne, kdy... Tak kdo je pro to, aby jsme bod 4 schválení zadání změny číslo 6 územního plánu předtím před bod různé, to znamená, že by to byl bod 12. Není to zbytečné to souvat, protože nakonec tady máme pana Knožku, který přišel nám k tomu. Tak, no, čekáme na pana Jirkeše, který teda někde na cestě, jestli máte zprávu. Ne, já jsem říkal, že se rozjel. On řekl, že nás bude informovat. Asi by nebylo efektivní to dát jako jak tedy? Probereme to. Nebudeme nic představovat. A když tak si řekne k tomu. Pan, přečetl jsem vám plán, jenom je tady jedna věc, že pan Jirkeš je v návrhové komisi. Já si myslím, že komise i tak, domnívám se, jak byla jmenována, je kompetentní. Je potom moučená, je moučená. Komisi nevadilo, že pokračovat, protože pan Jirkeš tedy prohlásil, že přijde. Tak já bych to neměnil. To jsem jenom potřeba zdůraznit, že to je stav. Program byl schválen minulé,